jsme v tom sedmém... My se tady teď s dirigentem Liborem Peškem připravujeme na koncert, který bude už za pár dní v Obecním domě v Praze. Zazní tam melodie vykradené z Cimrmanovy operety Proso. Jak se to stalo, to až na místě, ale ten koncert se bude přenášet i sem k vám do tohoto kina. Čili přijďte, protože my jsme slíbili, že už se to nebude opakovat.